Krajské volby skončily vítězstvím hnutí ANO. V Olomouckém kraji získali 26 mandátů z 55. Nyní probíhají povolební jednání. Přerovská pravoslavná obec slaví 100 let od svého založení. Slavnostní bohoslužby se účastnil i nový eparchiální biskup olomoucko-brněnský Vladyka Izajáš. Další ročník rodinného festivalu Velká Morava se uskuteční 12. července. Tentokrát vystoupí Jelen, David Koller, Divokej Bill, Desmod, Xindl X, Olga Lounová a Legendy se vrací. Dobrý podvečer. Vítejte u dalšího premiérového vysílání Přerovských aktualit. Začínají zprávy z našeho města. V pátek a v sobotu rozhodovali voliči o složení nových krajských zastupitelstev. V celorepublikovém měřítku vyhrálo hnutí ANO, které zvítězilo v 10 ze 13 krajů, včetně Olomouckého. Volební účast zde byla 31,44%, v Přerově 30,56%. V Olomouckém kraji se nyní vedou povolební jednání. 55 členem zastupitelstvu Olomouckého kraje získalo hnutí ANO 26 mandátů. Na druhém místě skončila koalice Starostové pro Olomoucký kraj s 9 posty. Koalice Spojenci 24 s vámi obsadí 6 křesel. 5 mandátů obdržela koalice SPD Trikolora pro a Svobodní. Stejný počet získala ODS. Jako poslední se do krajského zastupitelstva protlačila koalice Stačilo se 4 zástupci. Další 7 politických subjektů, které usilovaly o přízeň voličů, nezískaly dostatečný počet hlasů. Za Přerov bude Olomoucký kraj reprezentovat primátor města Petr Vrána a jeho náměstci Vladimír Lichnovský a Tomáš Navrátil, všichni z hnutí ANO 2011. Dalším komunálním politikem je Dan Chromec z SPD. A jak lidé volili v Přerově? Nejvíce hlasů, 48,2% obdrželo ANO. Přes 11% získala koalice SPD Trikolora pro a Svobodní. K 10% hranici se přiblížila koalice Starostové pro Olomoucký kraj. Téměř 9% atakovala ODS, koalice Stačilo sahala po 7%. Koalice Pirátů s podporou pro Olomouc, Společně pro Přerov, Naše Litovelsko a Osobnosti z regionu obdržela 6,2%. Další strany v Přerově nepřekročily 5% hranici. Frekventovaný přechod v ulici Bratří Hovůrků v těsné blízkosti Penny Marketu změnil podobu. Kraj jej vyhodnotil jako bezpečnostně nevyhovující a nařídil jej městu zrušit. Město se ovšem obávalo, že by zmizením hojně využívané zebry vzniklo extrémně nebezpečné místo. Vybudovalo tu nasvětlený přechod s ostrůvkem, který bude chodcům sloužit do doby dokončení projektu okružní křižovatky, která by lokalitu měla vyřešit komplexně. To zásadní, k čemu došlo, byl zrušen levý odbočovací pruh směrem k zimnímu stadionu a na tom místě vlastně mohl vzniknout ten ochranný ostrůvek. Stávající průběžný pruh, který byl průběžný a s odbočením doprava, nyní bude tedy i odbočovací doleva. To znamená, že z jednoho pruhu odbočujeme vlevo, jedeme rovně nebo odbočujeme doprava. Dále nám tady přibyly nové lampy, aby byl ten přechod lépe nasvícen, aby opravdu byl bezpečný. Provizorní řešení místa stálo zhruba 500 000 korun. Výstavba nového rondelu v křížení ulic Bratří Hovůrků, ztracená u Hřbitova a 9. května, by mohla odstartovat v roce 2025. Dopravní stavba se začala projektovat už loni a městskou kasu má přijít asi na 15 000 000 korun. Dobrovolní hasiči z Přerova i jeho místních částí od čtvrtku 19. září čerpají 24 hodin denně velkokapacitním plovoucím čerpadlem vodu, která zatopila velkou lagunu. Podle informací velitele SDH Přerov Petra Štěpánka se čerpá nepřetržitě 600 litrů za sekundu. I přesto ale hladina denně klesá jen o 30 až 40 cm. Do laguny totiž stále přitéká voda z okolních zatopených zahrádek a sousední malé laguny, kterou povodeň také zaplavila. Protože tak velkokapacitní čerpadlo stahuje do Bečvy povodňovou vodu z celého prostoru, doba čerpání se o několik dnů oproti plánu prodlužuje.
Jak dále Petr Štěpánek pro televizi Přerov uvedl, čerpání ze sklepů chat z přilehlých zahrádek zatím nemá smysl, což si i dobrovolní hasiči vyzkoušeli. Sotva vodu vyčerpali, během chvíle se vrátila zpět. Popovodňový úklid se snaží vedení města Přerova zahrádkářům usnadnit přistavením velkoobjemových kontejnerů. Ty zaplněné pracovníci technických služeb města Přerova průběžně vyměňují za prázdné a nadále v tom budou pokračovat. Jako zpestření nabídli dobrovolní hasiči v neděli 22. září pro zájemce komentované prohlídky velkokapacitního čerpadla. Lidé tak mohli vidět tuto jedinečnou záchrannou techniku ve vlastnictví statutárního města Přerova přímo v akci. Nevšední nabídku využili hlavně rodiny s dětmi. V září postoupil projekt s názvem Nechávám si pouštět žilou do další fáze, a sice hledání maskota transfusky. Na konci školního roku si vybrané výtvarné návrhy mohli lidé prohlédnout na panelech v nákupním centru Galerie. Aktuálně jsou na hematologicko-transfuzním oddělení a každý dárce už může pro svého favorita hlasovat. Nápad vytvořit maskota transfusky vzešel letos na jaře ze spolupráce gymnázia Jakuba Škody a města Přerova v rámci projektu Nechávám si pouštět žilou. Cíl je jednoznačný. Snažíme se získat co nejvíce prvodárců a hlavně dárců, kteří se budou vracet. Obrázky kandidátů na maskota jsou vyvěšeny vedle recepce na transfuzní stanici. O podobě vítěze rozhodnou ti, kteří od září do prosince toto oddělení navštíví a darují krev. Jedná se o to, že budou v rámci darování krve nebo příjem budou hlasovat o toho, který se jim nejvíc líbí. Maskot bude novým symbolem přerovské transfusky a tričko odměnou pro ty, kteří udělají dobrý skutek. Od února řádově počítáme, že si měsíc necháváme na vyhodnocení a na přípravu těch triček. Od února vždycky ti, co přijdou, co darovali na podzim, tak to tričko dostanou, plus dostanou dárci, kteří přivedou prvodárce, plus by měli dostat i všichni prvodárci od toho února. Samozřejmě ti už bohužel bez možnosti volby. Kampaně podporující dárcovství krve se množí napříč republikou. V Přerově tyto aktivity zaštítil primátor města Petr Vrána. Nová trička s maskotem jsou dalším impulzem, který má pomoci. No určitě takovýto nápad vítáme. V minulosti jsme podobnou aktivitu měli, kde jsme rozdávali a dárci dostávali trika, jsem dárcem krve, zachraňují životy. Myslím si, že cílem této akce a myšlenky bude něco podobného, kdy na závěr a po vylosování tohoto maskota anebo návrhu, který bude získat nejvíc hlasů, jsme je chtěli v spolupráci s gymnáziem a s magistrátem zase dát na trika, tak aby se to dostalo na veřejnost, že opravdu i dnešní mladí lidé podporují to dárcovství krve. Hlasování je teprve v počátku, ale podle primáře oddělení k němu pravidelní návštěvníci přistupují aktivně. Doufejme, že se to rozproudí. Dárci, kteří darovali, jako rádi hlasují, musím říct, na naše překvapení a vybírají, takže uvidíme, kdo zvítězí. Vysloveně svého favorita, jako abych jednoznačně řekl, že ano, nemám, ale mám vytipované 2-3, které bych volil. Některé z přerovských středních škol chodí darovat pravidelně a z jejich řad se rekrutují desítky prvodárců. S počátkem školního roku nelenili na gymnáziu Jakuba Škody, odkud hned v září k odběru vyrazilo 12 dárců, převážně maturantů. Oba dva moje rodičové darují a prostě jsem chtěla zkusit taky, jestli projdu krevníma testama. Bála jsem se, že mi ten odběr jako takový bude dělat špatně. Hlavně jsem si myslela, že neprojdu, že se sem ani nedostanu. Ale je to dobrý, zatím dobrý. Tak mě hodně zajímalo, jako jak to funguje, a říkal jsem si, že mě to nic nestojí. Bylo to takový zmatený začátku, nevěděl jsem, co první, ale pak už je to takový klidný, všichni se tady o nás hezky starají, takže myslím, že se mi to líbí zatím. Tak já jsem to viděl hlavně u starších spolužáků, že se třeba jako, že měli volno ze školy právě a přišlo mi to fajn, jako že můžu aj dobrou věc jako přispět, jako že jako pomoct aj ostatním třeba, když to zrovna já nepotřebuju, že mám pocit, že mám zdravou krev, tak jako že pomoct ostatním právě. Jako jsem úplně překvapený, jak to bylo všechno super rychle, všichni jsou jako strašně fajn, všichni milí, pomůžou cokoliv a v pohodě, určitě půjdu zase potom. I tihle dárci samozřejmě z vystavených návrhů vybrali svého favorita. Nicméně výběrem maskota aktivity na podporu dárcovství nekončí. Stejně jako v loňském školním roce chce město podpořit prvodárce z řad studentů a zajímavé akce a odměny se připravují pro dlouholeté i zasloužilé dárce krve.
Jelen, David Koller, Divokej Bill, Desmod, Xindl X, Olga Lounová a Legendy se vrací. Taková bude nabídka hudebního festivalu Velká Morava pro příští rok. Jeho další ročník se uskuteční v sobotu 12. července. Předprodej vstupenek začal právě dnes. Do letos červenci navštívil rodinný festival Velká Morava, jehož areál vyrostl na louce v těsné blízkosti parku Michalova, atmosféru místa si pochvaloval. Lidé poslouchali muziku, odpočívali na dekách na sluníčku či pod stromy, pro nejmenší byly připraveny atrakce. Vzhledem tomu, že byl úspěšný nultý ročník, takže jsme se rozhodli pořádat i následující. Po zkušenostech právě z toho předešlého ročníku, kdy tam byla spousta opravdu rodin s dětmi až do pozdních večerních hodin a byla tam velmi pohodová atmosféra, tak si myslíme, že je to vhodné, aby v parku Michalov byl jako další ročník rodinného festivalu. Bude ve stejném areálu, pouze kapacita, co se týká dětské zóny, bude navýšena. Zásadně nechceme měnit koncept tohoto festivalu, protože se nám osvědčil. Jsou zde dílčí vylepšení, sbírali jsme podněty od občanů města Přerova. Tyto podněty jsme zapracovali a připravili jsme je pro rok 2025. Po zkušenostech z letošního roku přibydou stánky s kávou. Rozšíří se také nabídka nealkoholických nápojů. Malí a velcí se mohou těšit i na zmrzlinové osvěžení. Novinkou festivalu Velká Morava v roce 2025 bude bezhotovostní placení. Návštěvník dostane pásku s čipem a tuto pásku si může nechat nabít na jakoukoliv finanční hodnotu, kterou může využít v rámci občerstvování v areálu festivalu. Pokud si někdo nabije čip na určitou hodnotu, kterou nevyčerpá, tak mu bude do 3 měsíce vrácena. Pásku s čipem dostane každý účastník, včetně dětí, protože bude sloužit místo normální identifikační pásky, kterou jsme měli letos. K dispozici budou dvě parkoviště na travnatých plochách u parku z Bezručovy ulice, které budou mít kapacitu přes 500 míst. Auta bude možné zaparkovat i na parkovištích u Laguny, na opačné straně Michalova v ulici Osmek a také na odstavné ploše u sídla krajského ředitelství policie. Předprodej vstupenek odstartoval právě dnes, tedy v pondělí 23. září. Chceme, aby byla dostatečná kapacita, co se týká gastra a nápojů, proto jsme stanovili horní hranici návštěvnosti na 5000 návštěvníků. Pro příští rok jsme sjednali kapelu Divokej Bill, Jelen, Xindl X, Olgu Lounovou, Davida Kolera, Desmod a Legendy se vrací. Po těch kapelách jsme měli jasno už v podstatě při konání letošního festivalu, šlo jen o to si je smluvně pojistit, ale protože ta pověst Velké Moravy se velice rychle rozšířila i mezi umělci, tak jsme neměli žádný problém se s nimi domluvit. Vstupenky se budou prodávat opět ve třech vlnách. Kdo si koupí lístek dříve, zaplatí až o 300 korun méně než ten, který bude platit na poslední chvíli či na místě. Zájemci si je mohou koupit online přes Ticketportál nebo v městském informačním centru. Na pořádání akce město opět spolupracuje s agenturou Petarda Production. Podrobnosti budou postupně zveřejňovány na webových stránkách www.velkamoravafest.cz. Slavnostní bohoslužba u příležitosti stého výročí založení Přerovské pravoslavné obce se v neděli 22. září uskutečnila v chrámu svatého Cyrila a Metoděje v Přerově. Kromě přerovského duchovního správce Libora Raclavského se jí zúčastnili také nový eparchiální biskup olomoucko-brněnský vladyka Izajáš a duchovní z jiných pravoslavných obcí. Přerovská pravoslavná církevní obec vznikla, podobně jako jiné pravoslavné církevní obce, z náboženské skupiny Církve československé. Když v roce 1924 vrcholila krize mezi farského radikálním směrem a biskupem Gorazdem, přikláněla se náboženská obec v Přerově k pravoslavné orientaci. Zásahem nadřízených církevních úřadů Církve československé se náboženská obec přerovská rozdvojila. Na členské schůzi 15. září 1924 zveřejnil přípravný výbor pravoslavně orientovaných věřících prohlášení o odchodu z Církve československé a část pravoslavně smýšlejících si založila svou církevní obec. K založení náboženské obce pravoslavné v Přerově došlo 16. září 1924. Za přípravným výborem se k pravoslaví přihlásilo dalších asi 300 lidí. První pravoslavnou službu vykonal v Přerově otec Josef Rezek z Olomouce 28. října.
Sportovní rodinný den se uskutečnil v neděli 22. září odpoledne v samotném srdci největšího přerovského parku Michalova. Prostranství okolo hostince Michalov zaplnili desítky dětí, aby si zasoutěžili a zasportovali spolu se svými rodiči či prarodiči. Na 6 stanovištích pro ně byly připraveny aktivity, jako například skákání v pytlích, hod na cíl, střelba lukem či kuší a další dovednosti. Vydat se mohli také na stezku s tajenkou a ten, kdo nazbíral všechna potřeba razítka na registrační kartičku, mohl si přijít pro odměnu. K dispozici přítomní měli také chill zónu pro chvíle odpočinku a senzohraní, malování na obličej a tvořivé dílničky. Zájemci si mohli zahrát badminton, spikeball a vyzkoušet střelbu na cíl. Součástí akce byla také vystoupení přerovské taneční skupiny Fate a jejich formace Grand Senior. Občerstvení bylo k dispozici v nově rekonstruovaném hostinci Michalov. Sportovní den v parku uspořádala premiérově agentura KV Eventum s podporou statutárního města Přerova a MFP papírnictví. Další ročník festivalu Den architektury bude mít svůj otisk opět i v Přerově. Festival odstartuje už ve čtvrtek 26. září a tentokrát lidé budou moci zavítat za brány areálu Osmek, tedy do míst bývalé továrny Terezie Hrubé. Téma letošního ročníku Dny architektury je Kafka, tajemno, mysteriózno, a tahle ta továrna z roku 1916 prošla mnoha změnami, má mnoho tajemných míst a tak mě napadlo přihlásit se a stát se vlastně spolupořadatelem tohohle z toho architektonického festivalu. Současná majitelka areálu návštěvníky seznámí s osudy zakladatelů továrny, ukáže staré firemní recepty a kalkulace, zavede do prostor bývalé varny, sušárny a balírny, vystoupá i na střechu s výhledem do okolí a nechá nahlédnout do sklepu na skladování ovoce. Program toho ovšem nabízí mnohem více. Festival vlastně sestává se 3 akcí. Jednak to budou Den architektury prohlídky komentované tady v areálu, potom to bude výstava Česká cena za architekturu pro rok 2024 a potom to bude architektura a film. Výstava bude začínat už ve čtvrtek 26. září. Promítání filmu bude probíhat v pátek 27. a v sobotu 28. září večer v 19 hodin a komentované prohlídky budou po celý prodloužený víkend, takže od pátku do neděle. Lidé si také v rámci Dne architektury budou moci užít komentovanou procházku s AMOPem, což je zkratka projektu nazvaného Architektonický manuál okresu Přerovského. V neděli od 14 hodin je připravena trasa od obchodního domu Středomoravských elektráren přes Sokolovnu až k rodinným domům. Tu představí Tereza Holoubková, kurátorka muzea a galerie v Prostějově, a Klára Jeništová, kurátorka sbírky architektury Muzea umění Olomouc. Generálním partnerem HC Zubr je akciová společnost pivovary CZ Group. Povodňová situace odložila domácí premiéru přerovských hokejistů v Maxalize na uplynulou sobotu. Soupeřem tak byl B-tým Dynama Pardubice s jedinou posilou z extraligového Ačka v sestavě Jakubem Lichtágem. To ale bylo na Zubry málo. Hosté sice šli rychle do vedení, když se z prostoru mezi kruhy prosadil obránce Nedbal, pak už ale Vojtěch Mokry za svá záda nic nepustil a na ledě dominoval Přerov. Srovnání zařídila výborná přihrávka obránce Pěnčíka a rychlé zakončení Lotyše Zabusovse. Pak rozehrál svůj koncert Daniel Ministr. Jeho blesková individuální akce musela zaujmout i v extraligové Olomouci, odkud 21-letý útočník v Přerově vypomáhá. A to nemělo být vše. Čtvrtý gól Zubrů střelil v prostředním dějství Radek Číp. Tento moment vyhnal z brány Davida Honzíka. Jakub Vondraš však puk ze sítě lovil už za 4 minuty. Ve 28. minutě totiž podruhé udeřil Daniel Ministr. Puk mu v přesilovce nachystal Tomáš Jáchym. Hattrick přerovský útočník zkompletoval v 56. minutě po výborné akci Patrikse Zabusovse. Ministr uzavřel na konečných 6-1 pro Přerov. Čekal jsem nahrávku přes osu na jedničku, ale Zabu to pěkně vyřešil a naštěstí se mi to odrazilo přímo na hokejku, že už jsem měl jednoduchou práci. Tak Zabu je skvělý hráč, možná i extraligový bych řekl, a prostě si skvěle vyhovuje mezi sebou a dneska nám to sedlo. Chtěli jsme hrát aktivně doma,
protože hrajeme doma. Myslím si, že se nám to docela povedlo. Tempo jsme drželi od první do 60. Samozřejmě začátek těch prvních 6 minut jsme byli trošku zaskočený, nešli nám určitý části té hry. Dostali jsme branku, nicméně bylo vidět, že jsme nespanikařili a jeli jsme si svoje dál a vyplatilo se, hráli jsme moc hezký zápas. Daniel Ministr se po sobotě vyšvihl do role nejlepšího střelce soutěže, zubři na druhé místo tabulky. K tomu jim stačilo odehrát jen 2 utkání. To další odehrají až ve středu, opět doma od 17.30 s Kolínem. Po týdenní pauze, která potkala všechny fotbalové soutěže vinou počasí, zatopených a nezpůsobilých terénů, se o víkendu opět na většině míst hrálo. Přerov tak po Jeseníku přivítal v 8. kole krajského přeboru Dolany. Bitvu tabulkových sousedů začala Viktorka aktivně. Jednu z šancí proměnil v 18. minutě po pasu Kratochvíla Masný. Hlavička Vařechy poté skončila jen na břevnu. Na konci povedené akce byl faul na unikajícího Caletku, následnou penaltu proměnil ve 42. minutě Kratochvíl. Místo pohodlné procházky ke 3 bodům se však Viktorka musela ve druhé půli strachovat. Hosté nastřelili břevno a v 83. minutě už skóroval Seibert. Následný zámek Přerované přežili i s dávkou štěstí. Druhá výhra 2-1 v řadě potěšila trenéra Chudu, výkon ve druhé půli už méně. Viktorku čeká v dalším kole výjezd na půdu obhájce titulu z Medlova, který už působí pod hlavičkou Uničova B. A to byla poslední informace dnešního vysílání. Děkujeme za pozornost a ve středu opět na viděnou.